už to točím. Tak tohle je ten operační nástroj. Tak jo. Vydezinfikujeme si ho, jo? Dezinfekce. Ty mu to tam píchneš jako do zubu, jo? Nebo co? Ne, nad zub. Nad zub. Do dásně. Do dásně. Hlavně do oka. Ty vole, Mary, ty jsi normálně ten. Sadomaso. Au! No jí. To táta trpí, viď? Se odložím, jo, na skladací strojek. Sestro. Máš zvuk. Mám? Ty vole. Počkej. Matýsku. Počkej, já nevidím. Takhle. To je ta ordinární polní. Tak. Lež, drž a řvi. Čau! Jděte za něj. Další, sypeš mu tam ale nečistoty do pusy. A je to tam aspoň. To víš, že to tam je. Tak je to dobrý. Já to Ať točím to furt. nebolí takhle nahoře. Ne, ty vole. Tady. Tady jo. Tady jo. Petr, ne naho. Drž to zachránil. Pojď na ty, jo, za to natáčí, tak Drouž tam šel dlátem. No nebudeš to mít na 50. Počkejte mu to jako fakt řešeš, jo. Pojď. A co jsi mu vyřízla? Zub? Já jsem vyřízla. Ježišmezle. Co to je za sprej? Co to je za nůž? Můj? Normálně správný muž, si přisuje nůž. A nevíš, na co budeš potřebovat. Nebej drožše, tak teda... Každý správný muž má u sebe nůž. Že by to chtělo dren. Gumové rukavice a uděláme z něj dren.